Dnes tady máme skvělého pomocníka s názvem Cook for Me Plus, se kterým zvládneme uvařit nejenom pro mě, pro tebe, ale i pro celou tvoji rodinu. Cook for Me Plus ale není jenom parťák pro velké rodinné večeře. Je to hlavně tvůj osobní šéf-kuchař. Má v hlavě totiž až 150 receptů, takže tohle už nebudeme potřebovat. S Cook for Me Plus ale nemusíš pouze vařit podle jeho receptů. Můžeš použít i postupy, které sám dobře znáš a umíš. Tohle ale není jen tak nějaký pomocník, kterých najdeme v regálech obchodu tisíce. Je to spíš tvůj dobrý kámoš, který ti pomůže okouzlit každou ženu, ať už tvoji maminku, přítelkyni nebo manželku. Boudo, Budko, co v tobě vězí? Pojďme ho rozbalit. Celá montáž byla opravdu jednoduchá. Důležitý je ale nezapomenout na odkapávací nádobku. Přehledném nastavení si můžete vybrat z několika jazyků, jestli chcete vařit česky, anglicky nebo cvičit španělštinu. Všechny recepty jsou přehledně seřazené podle abecedy. S Cook for Me Plus uvaříte jak předkrm, tak hlavní jídlo nebo jen dezert. Pomocí přehledného menu si můžeme vybrat, co chceme vařit. V našem případě se pokusíme o hlavní jídlo. Rychle si vybereme, na co máme chuť. Vybereme počet osob. A dozvíme se základní informace o délce přípravy a vaření. A jdeme vařit. Cook for Me Plus ti řekne, co máš nakoupit. A pak to dohrnce postupně dle instrukcí pouze vkládáš, občas zamícháš. Prostě pohoda, co zvládne i chlap. Tak jste viděli, jak Cook for Me funguje. Já myslím, že super a vy ho musíte mít taky.